Takže přátelé, já vás opět zdravím z mých výletů. Tentokrát teda už za jízdy, už to není od baráku, ale za jízdy už trošku jedem, nepřejmě vás zapomněl trošku. Tak a kam se vydáváme? Vydáváme se teďka do Čech, jenom tady po Čechách, protože jsem si říkal, že by bylo taky dobrý natočit vám nějaký kemp tady u nás, abyste viděli třeba kam se vydat. No ale nebaví mě jezdit po kempech, který vy dobře znáte, to znamená nemá cenu jet tam do kempu Matyáš, který vy už víte, jak to tam vypadá, všichni jste tam byli, jo, nebo na Varalsko, Přehradu, nebo do kempu Bítov, všechno už znáte. Ale vybírám si takový kempy, který jsem třeba neviděl na internetu, že byste někdo z vás tam byl a dával byste to sem vůbec. Takže takovýhle kempy asi vybírám a ty vám chci představit, abyste viděli, že existuje taky něco hezčího nebo hezkýho a kam se vydat. Takže já to tam teďka jedu prozkoumat, uděláme si takový víkend, kousek od rakouských hranic a ukážu vám, nebo vás pozvu, vás do míst, který třeba neznáte. Tak a razíme. Jistě už se blížíme ke svému cíli. Je sice zamračeno a chvíle mi i poprchává, ale zase tak strašný to není. Tak, jedem. Takže přátelé, odjíždíme na malý výlet. Dneska je pátek, takže prozkoumáme asi zámek, který je tady nedaleko. A pak uvidíme. Takže po takhle krásné cestě, jako cyklostezce, se vlastně vydáváme teďka na zámek do Uherce. Je to 3 kilometry, jo? Takže vlastně, jak jsem už říkal, ne, tak touto cestou vlastně procházkou můžete dojít do té vesničky, kde jsou dvě restaurace a kde se můžete luxusně najíst. Je tam jedna taková jakoby normální, klasická a pak je tam ještě jedna jako lepší restaurace, tak tam dobře prej vařej. No a my se vydáváme kolem Kačáku, kam se chodí místní koupat. Ale je to tady fakt romantika, nádhera. Vůbec bych se, ano, tamhle je pláž, vůbec bych se nebál tam skočit taky. A vlastně tou nádhernou cyklostezkou nikdy nikdo dojedeme až do těch Uherců na ten zámek. No tady to je krásně vysekaný. Jo, no je to tady hezký. Všude hlásili strašný dešť a já nevím co, no a
Tady je prostě luxus. Modrá obloha, prostě paráda. Nádherný počasíčko. No. Ale jsme tady jenom na víkend, já jsem to chtěl vlastně pro vás nafilmovat. Protože vždycky se snažím, když něco objevím, se o tom s váma podělit. Jo, abyste se i vy mohli podívat do takhle hezkých míst, pokud to tady neznáte úplně stejně jako já. A tak by to chtělo na díl, jo. Se by to fakt chtělo tak třeba ten týden zajet. Protože tady toho je tolik, kam se vydat. Nejenom tady po okolí Čech, ale i do Rakouska, kam teda pojedeme zítra. Jo, fakt opravdu je toho tady moře co vidět, no. A pokud vám vyjde počasí, tak není co řešit. A já tohle prostě miluju. Jo, jo. I pro kluky, to tady je samý bunkr, takže já si myslím, že kluci by to tady prolejzali s tačkama samozřejmě. Žopík, nebo i tento bunkurům se říká žopík, žopíci. Tak. Tady jak vidíte, je restaurace, kde už hodují cyklisti. A kam bych vás pozval? No a tadyhle. Vlastně jsme v areálu toho zámku, kam právě míříme. Podívejte se, jaká je to romantika. Jestli tady nějaká bude brána nebo něco. Ano, je tady. Ale jak jsem již řekl, je zavřeno. Tak zámek je zavřený. A je tady nádherný prostor teda. Jestli tohle to býval asi honosný park. Pojďme. Pavlínka. Památný strom ořešák černý. Tak a my se ještě podíváme do zahrad. Tak. Tady je další z části bunkru.
tady jak už je odlomil, už dostal asi zásah. A dá se tam ještě nahlédnout. Klasika, jak vidíte, tady kulomet přímo proti vchodu. A vlastně místnost, kde byli vojáci. Tak a my se teďka nacházíme ve Bratinině. Tak tady máme Johana Georga Krasela, takového největšího loupežníka. A vlastně od toho to jména Georg Krasel vznikl Grázel. Takže když někdo o někomu řekl ty Grázle, tak vlastně je to pojmenovaný po tomhle tom člověku, který byl jeden z nejobávanějších loupežníků tohoto kraje. No a my se teďka nacházíme ve Vranětíně a v historických pramenech ho poprvé připomíná 1251 a léta páně 1325 ho povýšil Jan Lucemburský na městečko a dal mu právo trhu a dokonce i hrdelního práva, což v té době bylo úplně něco jiného. No a král Zikmund potom zapsal Vranětín roku 1423 lénem Lipoltovi z krajku a následně došlo k sepsání vrtěnských městských práv a městečko dostalo privilegia a také jarmarku a všeho možného. Takže docela historie tady opravdu je docela veliká. A říkám, víkend na prozkoumání tohoto místa je opravdu málo. Ale my vyrážíme podívat se teda na nějaké budovy, které jsou i chráněné. A pak se pojedeme podívat na stezku toho Grázla, který přepadával lidi, Johana Grasela. Tak vyrazíme. Tak, tohle bychom tady prozkoumali. Ano, tady ještě jedna, vidíte, taková statek, když si jo, teda. Tady je možnost do něho i nahlédnout. Tak a v tuhle chvíli se vydáváme za Johanem Graselem, známým loupežníkem, a podívat se na přírodní krásu kaňonu. Uá. Ale je tady nádherně lidi. Opravdu. To je paráda. Takže přátelé, v těchto hlubokých hvozdech působil Johan Grasel a přepadal poctivé obchodníky, kteří se vraceli z rakou z domů, kde prodali své zboží, tak je tady obíral o svoji drahocené peníze. A zase obrácení, zase. Ty, co jeli do Rakous, tak tam skoro na trh nic nedovezli. Nebo tím od toho ten Grasel pomohl. A my míříme přímo za ním. A podívejte se na tu nádheru tady, ta krásná příroda. To je úplná paráda. Opravdu jsem objevil teda kout země, kde není milion turistů, kde jsme sami a kde je takováhle pohádka. A já si ho můžu takhle svištět.
No. Na té mapě to byl kousek, ale to je pěkný sešup teda. Podívej. To umřu tohleto. Jestli mám tam to sejít. Kristova noho. Taky nemůže to být někde jako normálně. Musí být jako takovýhle krpály. Holalalala. Tak, přátelé, jsme na Kraselové vyhlídce. Holalalala. To je nádhera. Se zase vrátit zpátky a akorát s tím rozdílem, kde je to krásně značený teda, že půjdeme do prudkýho kopce, jo? No si daj srandu tohleto. Ach bože. Přátelé, to je zpáteční výlet, to všechno. Už se vracíme do kempu. A zítra nás čeká celodenní výlet do Rakouska na kolách. Tak to se docela těším. No a teďka hurá na večeři. Dneska jsme toho prolítali docela dost, tak schutí něco za kous. Je tady fakt božský. Ticho, klid. Úplná paráda. Tak, vracíme se z pátečního výletu. A tady nás jdou přivítat dva vlci. Jeden. No sláva. Tak, no, a jsme u Barnabáše. Tak jsme toho dneska docela prolítali dost. Paráda. A ještě furt je nádherný počasí, je 7:30, furt je krásně vidět. A furt paráda. Tak přátelé, tentokrát odjíždíme na takový delší výlet, skoro celou denní do Rakouska. Tak sláva. Tak, Pavel je co zkontrolovat. Nevím co teda. Kam jdeš? Aha, tady je taky branka. Tak já bych to objížděl, vidíš. Tak jsem netušil, tady je vlastně další výjezd, abych to objel. No to nevadí. Ale bacha, je tady velký skok. Uo! Bacha, a jedem. A už si ho zase šlapem. Úžasně tady. No jo. A se prováděly prohlídky, kontroly.
Ježišmarja. Všechno to je opuštění. Zarostlý státní hranice. Tak dojeli jsme a pokračujeme dál do Düsseldorfu a tady jakovýhle jezírko, takováhle idylka, yeah. Teď mě ulítnou hnát, já tam šoupnu, ne? Kristol, no tak. Nádhera. Tak, kde je princezna? A princezna jde pěšky. Aha. Tak. Vyrazíme dál. Kde je pak nádherný pes? Those happy days, splashing in the puddle. After the rain, will I ever see them again? But in you came with your arms open wide, bringing back the rainbow. After the rain, bringing back the sunshine once again. Why you want me? Tak. A my jsme byli do Düsseldorfu. A přátelé, kdysi to byl Drozdov. Dneska je to Drozdov. Ano, patřilo to Čechám. A neunavný Přemysl Otakar a Jan Lucemburský tady sváděli tuhé buje. Tak přátelé, a vjíždíme do historického centra Düsseldorfu, kde byly kdysi bašty, které odolávaly, a mosty útokům a nájezdníkům. Uchvatný. Došli do restaurace a jdeme si dát něco dobrýho. Zum Garten. Jo. Takže takhle projdeme, Pavlečí, ano. Haló. Biskot. Tady si sedneme.
Počkej, to je vidět. Aha. Tak. Tak jsme se uvelebili tady v té restauraci, dáme si tady oběd. Něco dobrýho, teda aspoň v to doufám a vyrazíme zase dál za Poznáním. Tak, opouštíme restauraci. Tak, přátelé, dali jsme si výborný oběd. Dvakrát řízek, klasický, dvě polívky. Já měl lehkou kolu a Pavla sodovku se šťávou. A dohromady 50 euro. Krásná práce. Tak, a teď se jdem projít. Jdeme ještě znova vybrat nějaký peníze. Tak. Dorf je rozkopaný teda, což je škoda. Jinak by to bylo krásný historický městečko, ale bohužel jsou všude stroje. Tak je to takhle, jak to je, no. Tady je vlastně vstupní brána, neboť celé městečko je obehnáno hradbami. Tak, my pokračujeme pořád podél hradě. Takže to celé město je takhle obehnaný hradbama, jo? Tak, projíždíme tunele. Ocítáme se vlastně pod mostem, který vede do města. Tady prostě vládne historie, opravdu. Co tady všechno zůstalo. Nádherná vyhlídka. Nádhera. Tak přátelé, nacházíme se na takzvané promenádě, kde byly kdysi staré lípy, které už dneska nejsou, jak vidíte. A pod kterými se procházeli dobří lidé leta páně 1740 ještě za Marie Terezie. A teď se tady pod těmi kmeny projedu já a Pavlínka. Tady, jak vidíte, všechno je to v češtině, jo.
Tak dojel jsem na další část cesty po památkách Zossendorfu a stále teda objíždíme hradby, ale už jsme na konci. Okay, Scott. Tak a my vyrážíme do Čech, tady ze státní hranice. Vyrážíme, teďka musíme tady kousek teda vyrazit teda. Tady se to musí nějak přejít. A jsme v Čechách. Hurá. A teďka tady vede voda, ne? Ukáž. Ach, tu štát Grenze. Takže přátelé, jak to tady vypadá? Tady je dokonce taková lávečka malá. Takže tohle to pole už je české. A tady jsme v Rakousku. A tady na nás kouká baba, táme, co budeme dělat. Ah, tak takhle. Přes ten potůček. Jdu se tam podívat, jak to vypadá. A tady jsme doma. Tak já jdu na to. Tak přátelé, přebrodili jsme vodní tok a jsme v Čechách. Tak a vydáme se tady tou cestičkou k domovu. Ale je to tady hezký, hezký. Tak, abfahrt! Abfahrt, los! Tak a už jsme zpátky zase ve Vratěnině, kde jsme byli a valíme to do kempu. Takže jsme to vlastně objeli, já jsem z toho Zossendorfu už nechtěl zase jet zpátky do toho prudkého kopce, tak jsem říkal nic, projedeme se a objedeme to přes pár vesnic. Nijak jsem si nepomohl, protože všude byly kopce jako hrom, jo, takže to bylo úplně stejný. Akorát to, že jsme si zajeli, nebo jsme se vlastně projeli, no, takovou krásnou jako trasou, no. A teď jsme už zase zpátky a no a teďka už tak jedeme z kopečka až přímo do kempu. Takže jsme si udělali ten sobotní vlastně krásný výlet. Takže i vy můžete potom vyrazit odsud na kole dolů z kopce do tohoto Zossendorfu a projít si to, akorát, že my jsme měli tu smůlu, že to bylo rozkopaný a takže se nám to tam jako moc neto, no, nepovedlo. Ale zase jsme se výborně najedli, utratili jsme tam nějaký prachy, napili, dali jsme si vynikající kávičku a zákusek, no a pak už jsme vyrazili podél hradeb, to jste viděli, a celý jsme to objeli, no. No a teďka bude káva doma a bude odpočinek, protože
Prátelé, Drosendorf, už mi stačil. Tady ho máte. Tak. Drosendorf už stačil. No a my jedeme rovně. A pořád to valíme takhle krásně z kopce. Až do kempu. Fakt strašnou výhodu těch cyklostezek, jo. A nebo i cyklotras, vemte si, že tohle je cyklotrasa a tady nepotkáte auťák, jo. To je paráda. Jsme v kempu. Přátelé, vítejte v kempu Velo a pojďme si udělat takovou malou recenzi na ten kemp. Co je tady fajn, co třeba ne a kam vás pozvu. Takže přátelé, já teďka stojím, řekli byste, no, na obyčejní silnici, že jo? Ale ono tomu tak není, tohle to je stará stezka, která vedla z Vídně až do Prahy a tady byla, se jezdilo z Kočáry. A jestli jste viděli film nebo seriál Sňatky z rozumu, a tak vám jistě neunikl pan Born, když šel s paní Bornovou do Vídně a ti museli jet touto cestou, tenkrát jiná nebyla. Zajisté, že tady řádil i známý loupežník Johann Grásl, od toho vznikl taky to přísloví Grázl, tak ten tady řádil taky. Takže je tady opravdu spousta věcí k vidění a já vám to teďka budu ukázat, tak pojďte se mnou. Když budete přijíždět touto trasou, takže tady máte o parkoviště. Pokud byste třeba přijeli v 1 hodinu ráno a už tady nikdo nebyl, takže tady můžete přespat úplně v pohodě. Potom budete vyjíždět touto branou přímo do kempu. Hned po levé ruce uvidíte recepci. Pokud by tam nikdo nebyl, tak chvilinku vydržte a majitelka kempu tam přiběhne. Není to, je to otázka 5 minut, jo? Protože je tady po tom provozu, tady třeba někdy běhá. Tak teďka ale taky taková zajímavost a taková rarita, jo. Teďka vcházíme do míst, kam byste se za komunistů v životě nedostali. Neboť jsme přímo u pohraniční stráže. Tady, přátelé, sídla pohraniční stráž. Takže tamhle, jak je vlastně takový bufet, kde si budete moc dát, když tady budete třeba nejíl nechcete vařit, dát smaženej sejra nebo klobásku nebo něco malýho, vínko, pivo točený, všecko tady je, tak tam byl dříve kotec psů. A tohle to se teďka předělává na penzion a tohle jsou kasárny, kde byli vojáci. Zajímavý. No ale pojďme se věnovat kempu a necháme minulosti. Takže my se teďka nacházíme kempu Velo. Tady ještě poslední památka, vidíte garáže, odkud vyjížděli jeepy, nebo tenkrát uazy k hranicím. To tady všechno zůstalo. No, kemp je rozsáhlej, opravdu velký, takže se můžete v pohodě úplně přijet i s velkým autem a krásně se tady si zaparkujete. Jak už jsem říkal, není tady nějaká restaurace, ale je tady bufet, kde vám udělá jídlo, takovýhle houpačky. Co tady třeba není, tak to tady není nic pro děti. Takže vy, kteří máte malé děti, tak nějaký prolizačky, houpačky, to tady není. Ale musíme si uvědomit jednu věc, že kemp je otevřený 14 dnů a majitel ho stále budujou. Takže ho stále upravujou, ale už teď je hrozně hezký. Tady máte výlevku, v těchto dveřích levej, tady je servisní místo, kde vypustíte šedou vodu. Co se týče ještě psů, tak majitelka má ráda psy. Sama 2 psy má. Podívejte se, jaký jsou krasavci. Takže můžete přijet i s vašimi miláčky, které můžete venčit tady krásně venku. Tam je můžete pustit do polí, můžou tam běhat, lítat.
takže se týče psů paráda. No a tady vlastně jsou toalety, tak se pojďme podívat, jak to vypadá tady. A dobré ráno. Tak podívejte, jak tady pána majitelka už uklízí. Jo? A když se podíváme, tak je tady vždycky jako čisto a pohodička. Takže když budete přijíždět, tak vás tato dáma bude vítat. A jak vidíte, tak majitel není jenom majitel, který sedí, ale uklízí a stále maká. Takže vždycky je tady čisto, sprchy čistý, všecko paráda. Tady máte vlastně proud, ale ten se platí zvlášť podle toho, kolik propálíte, jo? Protože jak sama majitelka říkala, že by bylo nefér dávat třeba 150 korun paušál, když vy za ten víkend propálíte třeba 50 korun nebo 60 korun, jo? Takže vás nechce obírat, takže vám to nechá prostě za to, co si vy tady spotřebujete. Jinak pro dva lidi auto s tou taxou tady, to stojí na víkend 700, což je k smíchu. No a jak vidíte, tak krásný boxy, jo, kde si můžete zaparkovat. Tady hořejšek je byť určen pro stany, ale pokud vás zde bude víc, tak majitelka samozřejmě dovolí, abyste mohli parkovat s auty tady nahoře. Takže i tady nahoře je vlastně krásný místo, kde si můžete auta zaparkovat a natáhnout si tady proud, protože zásuvek je tady až. A tahle ta cesta, hned vás upozorním na váš první výlet, na který si vydáte. A to je na vyhlídku Johana Krasela, to loupežníka loupeživýho. A to je touto cestou, kde jsou stromy. Tak touto cestou tamhle dozadu do lesu, když pojedete pořád rovně, nikam nebudete uhejbat, tak se dostanete k altánu, tam necháte kola, a pak kousek půjdete lesem, trošku půjdete z krpálu dolů, jo, tak bacha, a dostanete se na vyhlídku, která vás uchvátí. Uvidíte nádherný kaňon, skály, tam vodu, opravdu nádherný. Na co vás chci ale důrazně upozornit, když tam půjdete s dětma, držte je za ruku. Není tam žádný zábradlí, aby nebylo neštěstí a někdo z vás nebo i to dítě nespadlo dolů, jo? Takže opatrně, když tam přijdete, rozlídněte se a velice opatrně držte děti, aby dítě nevyběhlo a nebylo fakt neštěstí. Ale jinak je to tam nádherný, já jsem tam stál opravdu dotnou dobu, kochal jsem se. Tak, tamhle ta budova přede mnou, co vy vidíte, tak to je hranice, to je celnice. Takže tudyma jste se prodírali za komunistů, kde vás kontrolovali, pokud jste zde někdo jel. Takže to už je Rakousko, takže vlastně tamhle ty stromy už jste v Rakousku. Takže takovýhle kousíček to je do Rakouska. No a kam vás v Rakousku pozvát? No tak Drostendorf, úchvatný město, který jste viděli na videu, který je obehnané hradbami, takže opravdu nádhera, luxusní zmrzliny. Ježišmarja, a výborný jídlo, my jsme tam prožrali během chvilinky 80 euro, ve dvou teda, jo. Za zmrzliny, kafička a dva obědy, že jo. Tak, takhle nějak vypadá Camp Velo. Co o něm ještě říct? Klid, úplný klid. A vy, kteří máte rádi kola, tak něco neskutečného. Tady můžete jít na zámky, do Rakouska, na ty vyhlídky, jo? Je to Česká Kanada, takže tady opravdu je co vidět a můžete lítat. My jsme tady vlastně od pátku a je to málo, chtělo by to spíš tak na týden, abych to všechno stačil projet, co tady je. A něco, co jste viděli na videu, tak aspoň něco jsem stihl, tak snad se vám to i to málo, co jsem stihl na filmu, líbilo. Takže neváhejte, pokud budete mít chvilku času a budete chtít do krásné přírody a poznat super majitele, protože jak majitelka, tak majitel je manžel je Belgičan, ale už mluví česky,
majitelka samozřejmě Češka, ale jsou super, opravdu. Uvidíte, že hned se s vámi dají do řeči a budete se cítit jako doma. Jo, žádný stres, nikoho, prostě úplná pohodička tady, no. Tady ještě na tom ohromném prostranství, tak tady se ještě budou budovat nějaké sportoviště, ale jak říká majitelka, všecko do času. Takže již na to, že mají 14 dní odevřeno, tak je to tady opravdu moc hezký. Jo, luxusní toalety, sprchy, krásné místa na stání a mraky výletů na kolách. Ale nebo i pěšky, můžete se jít projít, můžete jít procházkou, je tady toho spousta. Takže přátelé, to je Camp Velo a já vás do tohohle kempu zvu. A opravdu, až sem přijedete, napište mi do komentářů, jestli se vám tady líbilo. Protože mně se tady líbilo strašně moc a já bych to neříkal jen tak pro nic za nic. Jo? Tak, to bude asi všechno z téhle recenze. Tak přátelé, opouštíme Camp Velo a míříme domů. Neb nás příští týden čeká další dobrodružství. Hurá! Tak. Počasí už nepřeji, ale to nevadí. Tak přátelé, vždycky říkám, že něco začíná, že něco končí. No a končí náš víkend v Campu Velo. Já to shrnu, protože už jste všechno ode mě slyšeli, aspoň třikrát. Takže hezky udělám takový závěr. Tak jako Camp Velo, zatím se ještě dělá, je samozřejmě, že tam musím dát hodně práce, ale jinak je perfektní. Krásný boxy na odstavení, na stání auta, vejdou se tam i velký, třeba Concord, vejdou se tam velikánský obytňáky, karavany, úplně v pohodě. Vyžití, nádherný cyklostezky, můžete se toulat přírodou, podívat se na vyhlídku Johana Krasela, známýho loupežníka, kde musíte dávat teda pozor, jak jsem vás upozorňoval, upozorňuju po pátý asi, dejte na to bacha, ať tam nikdo nespadnete, ale jak je to nádherný výhled. Zároveň můžete zajet do Rakouska na kolách, je to kousíček, jo, takže žádný stres, úplná parádička. Takže to se tam dá dělat, takže já to hodnotím velice kladně, majitelé jsou super, a my jsme si to užili, byli jsme tam vlastně od pátku do neděle a ještě bych tam třeba dva dny mohl být a dva dny mohl ještě jezdit. Psi tam můžou, takže můžete vzít pejsana sebou, můžete se tam projít pouze na vodítku, ale když vyjdete z kempu ven, tak tam jsou všude stezky, kde ho můžete pustit, pes se může proběhnout prostě, jo, takže i ze psem. Co děti? Pro děti tam toho moc není.
Jo, oni to teprve budujou, takže aby tam byly nějaké jako prolejzačky nebo kolotoče, to tam vůbec není. Takže s tím jako musíte počítat, že pro ty děti prostě tak někam na výlet, ale už asi autem pro ty malý, no a pro ty větší tak na kolách, no, ale jako v kempu přímo nic takového není. Ten kemp je spíš takovej jakoby teďka větší štelplác, kde vlastně necháte auták a vyrážíte na kolách na výlety všude možně po těch krásách, co tam kolem jsou. Restaurace jako taková tam není, je tam stánek, to jste viděli, takže si tam dáte busta, párek v rohlíku, smažák, pivo, točený tam mají tam myslím nějakou tu limonádu točenou, takže úplně v pohodě. Můžete posedět, pokecat s kamarády, když tam přijde, když vás tam vlách. Přátelé, já se s váma loučím. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte vy, který ještě nemáte odběr, kliknout na tlačítko odebírat, uděláte mi radost. A já se na vás budu těšit při dalších mých výletech. Zase ahoj, mějte se krásně.